zabité, tak jak hodně se vám ulevilo po tom gólu v 81. minutě? Neřekl bych, že ulevilo, samozřejmě postoupit jsme chtěli. Proti nám dneska stál soupeř, který bránil z hlubokého bloku a čekal na breaky, a my jsme si s tím celý zápas nedokázali poradit, protože pro nás to byla úplně nová situace. Takže neřekl bych, že ulevilo, ale samozřejmě jsme rádi, že jsme na hřišti Žižkova prostě dokázali postoupit, protože i takovýhle zápasy se hrají. Hlavně v tom prvním poločase tam byly dvě brankové konstrukce, jednou tedy po offsideu za vaším brankářem. Čím to bylo, že Žižkov měl takovéhle příležitost? Musím říct, že dneska Žižkov na šance jednoznačně vyhrál. Měl jich tam víc, výborně nás podržel brankář Hruška. No, je to tím, že samozřejmě my jsme byli ty, kteří tvořili hru, a tím, že jsme nebyli moc rychlí v kombinaci, tak soupeř nám reagoval na dlouhý průnikový přihrávky a v té chvíli chodil do breakových situací, který jsme se štěstím přečkali. Ten start Dukly do sezóny v lize nebyl příliš dobrý. Může tohleto vítězství být dalším takovým dobrým krokem do budoucna? Jednoznačně. Pro mě to je podpora toho, na čem pracujeme. Samozřejmě dneska ten výkon nebyl úplně dobrý, ale když ho dokážete podpořit vítězstvím, tak se vždycky s těma chybama, které v tom zápase bylo, daleko líp pracuje a líp se odstraňují. Takže pro nás to je hodně poučný zápas do budoucna.